Vítejte u 9. vydání populárního pořadu Jak na počítač, který pro vás připravuje společnost UPC a web www.jnp.cz. Dnes se podrobně podíváme, jak správně posílat velké soubory přes internet. Vězte, že e-mail zde není tou správnou zbraní. Samostatný prostor, ale samozřejmě také jako vždy věnujeme recenzi nového hardwaru, kterým tentokrát bude zajímavý počítač v monitoru od BenQ. Na své si přijdou i milovníci aktuálních zpráv ze světa počítačů, stejně tak jako diváci stoužící po soutěžení. Asi tu situaci znáte. Potřebujete svým známým poslat třeba video z dovolené nebo například fotografie, ale e-mailem to nejde, protože soubory jsou příliš velké. Existuje však snadná pomoc. Použijte internetovou službu určenou pro předávání velkých souborů. Mezi nejpopulárnější v Česku patří úschovna a e-disk. Použití je obdobné. Soubor nahrajete a do e-mailu pak jen umístíte odkaz pro jeho stažení. Na obě se dnes detailně podíváme. Pro doručení souboru nejprve použijeme službu úschovna.cz, která funguje na podobném principu jako opravdová úschovna třeba na nádraží. Spusťte svůj internetový prohlížeč, zadejte do něj adresu www.uschovna.cz a zobrazí se internetová stránka služby s hlavní nabídkou. Klepněte myší na velké tlačítko Uložit balík a na následující stránce vyplňte zobrazený formulář. Požadováno je především jméno a e-mail, jak vaše, tak i příjemcovo. Napište sem také krátkou zprávu pro příjemce, oznámení o uloženém souboru mu totiž přijde e-mailem a text mu pomůže zásilku identifikovat. Po zadání všech údajů klepněte na tlačítko Pokračovat, čímž přejdete k vlastnímu uložení vybraného souboru. Jakmile jste vyplnili informace o příjemci zásilky, můžete vybrat soubory, které ji budou tvořit. Klepněte na tlačítko Procházet, otevře se standardní dialogové okno pro výběr souboru, v němž zvolte požadovaná data. Cesta k jejich složce se pak zobrazí vedle tlačítka. Služba umožňuje najednou poslat až 6 souborů. Zvolit můžete také jazyk oznamovacího e-mailu, který bude příjemci odeslán. Poté pokračujte tlačítkem Uložit balík. O průběhu odesílání balíku vašich souborů vás informuje okno s jeho grafickým znázorněním. Služba poté zobrazí číslo zásilky a název uložených souborů. Na vaši e-mailovou adresu a také na adresu příjemce byly zároveň odeslány oznamovací dopisy. Vyzvednutí zásilky je velice jednoduché. Příjemce ve své poště najde oznamovací e-mail s odkazem na stažení souboru. Klepnutím na něj se soubor přenese do jeho počítače. Podobně jako úschovna.cz funguje rovněž služba e-disk. Do prohlížeče zadejte adresu www.edisk.cz. Chcete-li rychle odeslat jeden soubor, nemusíte se registrovat, klepněte rovnou na tlačítko Nahrát soubor. Tlačítkem Procházet vyberte soubor, který chcete odeslat, vyplňte svoji a příjemcovu e-mail adresu a napište také krátký popis souboru, který dostane příjemce v oznamovacím dopise. Nutné je souhlasit s podmínkami užití. Nakonec klepněte na tlačítko Nahrát soubor. Vyzvednutí pomocí e-mailu je stejně jednoduché, jako tomu bylo v případě úschovny. Webové služby pro sdílení velkých souborů využijte v případě, že potřebujete posílat soubory v řádu desítek megabajtů. Pokud jde o jeden dokument nebo prezentaci, samozřejmě se nebojte připojit ji k e-mailu přímo. Kdybyste však takto chtěli v příloze poslat například 20 fotek z dovolené, myslete na příjemcovo pohodlí při jejich prohlížení. Ukládání samostatných souborů není příliš příjemné, proto fotky nebo i jiné soubory ve větším počtu před přiložením k e-mailu takzvaně zabalte, tedy uložte například do archivu ZIP. Přímo ve Windows máte možnost rychle vytvořit archiv ZIP z více souborů a okamžitě jej odeslat e-mailem. Stačí, abyste požadované soubory označili a poté na tento výběr klepli pravým tlačítkem myši. V nabídce pro odeslání nejprve následuje odkaz pro vytvoření ZIP. Archiv se objeví v aktuální složce. Po klepnutí pravým tlačítkem myši na jeho název pak z nabídky vyberte Odeslat, vyberte možnost připojení k e-mailu. Pokud se nejen v možnostech posílání velkých souborů přes internet ztratíte, nechte si poradit na webu www.jnp.cz. V rámci bezplatné poradny zde můžete i bez registrace klást libovolné dotazy, na něž vám redakce i ostatní čtenáři odpoví. Sdílení dat a jejich stahování jsou pouze jedněmi z témat,
Řešit zde můžete problémy ze všech oblastí použití počítače a internetu. Ač jsou notebooky stále populárnější, mají řadu nedostatků. Špatné displeje a zhuštěné klávesnice vadí především. Pokud vám zase u stolního počítače překážela nutná velká krabice pod stolem, to u této novinky od BenQ neplatí. Tento 22-palcový monitor s plným vysokým rozlišením totiž obsahuje kompletní počítač. Díky řešení vše v jednom je dobře přenosný, současně nabídne komfort práce na stolním počítači. Na první pohled v něm počítač neuvidíte. Design šikovně schovává počítačové komponenty. Zajímavým prvkem je prosvícený otočný ovladač hlasitosti, který současně slouží jako hlavní vypínač. Součástí počítače je také Skype sluchátko, které najde své místo v držáku na levé straně monitoru. Stačí jej vzít do ruky a ihned se spustí Skype, kde si vyberete z dostupných kontaktů nebo rovnou zadáte telefonní číslo. BenQ Enscreen se řadí do kategorie netopů, tedy počítačů se slabším výkonem, vhodným tak na surfování po internetu a přehrávání základního videa. Zatímco ale ostatní podobné počítače sázejí na platformu Atom od Intelu, BenQ si vybral konkurenční řešení od AMD. To kombinuje jednojádrový Sempron na frekvenci 1,5 GHz a grafickou kartu Radeon 1200. Z hlediska výkonu ale není mezi platformami Intelu a AMD nějaký výraznější rozdíl. Obě dvě jsou podobně rychlé nebo spíše pomalé, takže opravdu počítač využijete jen jako internetový terminál bez přehrávání filmů ve vysokém rozlišení. Vzhledem k jemnému rozlišení displeje je to trochu škoda. Ač jsou všechny komponenty schované uvnitř počítače, můžete přesto vyměnit pevný disk nebo operační paměť. Jsou přístupné pod krytem na zadní straně počítače. Další možnosti rozšíření se omezují na 6 USB portů, z nichž 3 vám zaberou myš, klávesnice a Skype sluchátko. Bezdrátová síť je již vestavěná. Doplníte tedy zřejmě jen televizní tuner nebo externí mechaniku. Přibalená drátová klávesnice je bohužel zhuštěná na úrovni notebooku. Doporučili bychom ji hned nahradit nějakým bezdrátovým setem klávesnice a myši, který usnadní přenášení, ušetří USB port a také zlepší ergonomii. BenQ Enscreen bude ideálním počítačem pro surfování po internetu, domácí kancelářskou práci, jednoduché zpracování fotek a telefonování po internetu. Rozhodně ji nedoporučujeme pro počítačové hraní, tam vyhoví jen těm nejméně náročným hrám, stejně tak není dobrý na přehrávání videa ve vysokém rozlišení. Nesmíte také zapomenout, že nemá optickou mechaniku. Pokud ji opravdu potřebujete, budete si muset dokoupit externí. Cena na internetu se pohybuje pod 12 000, tedy na úrovni levnějších notebooků. Pokud vybíráte počítač pro internetové začátečníky, kteří neholdují počítačovým hrám, není to vůbec špatný stroj. Dětem na hry ho ale nekupujte. Výkon by byl určitě zklamáním. Síť kamenných obchodů Microsoftu, jejichž první pobočky hodlá firma spustit už na podzim při příležitosti vydání Windows 7, má své oficiální logo. Microsoft se s kamennými obchody notně inspiroval u konkurenčního Apple, který už několik let provozuje veleúspěšnou síť Apple Store. Na jedné z konferencí zástupci Microsoftu navíc oznámili, že některé z jejich obchodů otevřou právě hned vedle obchodu kalifornské společnosti. Mluvčí Microsoftu dodala, že cílem je expandovat do celého světa. Kdyby byla Evropská unie jednotný stát, byl by z hlediska počtu obyvatel třetí největší na světě. Na začátku roku měla podle Eurostatu 499 milionů obyvatel. Třetina z nich v životě nevyzkoušela internet a čtvrtina dokonce nezasedla před počítač. Praví to alespoň studie, která srovnávala vývoj internetu v Evropě v posledních 5 letech. Důvodů, proč více než 150 milionů příslušníků unijních zemí nesurfuje na internetu, je mnoho. Celá čtvrtina nicméně nepoužívá internet jednoduše z toho důvodu, že ho dle svých slov nepotřebuje. Není to tedy pro ně otázka ekonomických nároků nebo dostupnosti, ale mimo jiné způsobu života. Škodlivý software se vám do počítače může dostat různými cestami. Zcela novou nedávno objevil Itzik Kotler a jeho tým z izraelské bezpečnostní firmy Radware. Obrovské množství současných programů používá automatický aktualizační systém nebo alespoň kontrolu nových verzí programů na webu. A právě o tuto cestu, jak napadnout počítač, se zajímá jejich drobný programek IPON.
Ten prozkoumá veřejnou Wi-Fi síť a vyhledá počítače, jejichž programy zjišťují, zdali není k dispozici aktualizace. Vybranému programu pak sám odpoví, že aktualizace je skutečně k dispozici a nabídne svou vlastní verzi. Ta může obsahovat prakticky libovolný škodlivý kód. Vzpomínáte si ještě na Pepernet moderátora Václava Boury? Opepřené bulvární webové stránky vznikly v roce 2006 na základě mnohamilionové dotace Ministerstva informatiky pro rozvoj vysokorychlostního internetu. Pepernet nyní zklamal a ještě více úředníci, kteří rozhodli o dotaci. Kontroverzní web, který nazbíral i několik anticen, totiž začátkem léta ukončil svou činnost. Uzamkl své kanceláře, vypnul webovou prezentaci a stal se předmětem insolvenčního řízení. Hlavním důvodem je podle textu insolvenčního návrhu především hospodářská krize spojená s poklesem reklamy a pak také dohoda-nedohoda s novým investorem IPP, který měl být ještě v květnu poslední záchranou před pádem. Ten byl ale nakonec neodvratný. Pepernet totiž na své stránky pravidelně přitahoval jen několik tisíc návštěvníků denně. Každým vydáním pořadu Jak na počítač můžete vyhrát předplatné stejnojmenného časopisu, stejně tak předplatné časopisu Computer. Stačí odpovědět na jednoduchou otázku prostřednictvím SMS, mít štěstí při losování a jedno ze dvou předplatných je vaše. Aktuální otázka zní: blížící se systém Microsoftu bude nést označení za A Windows 2010, za B Windows 7. Odpovědi posílejte pomocí SMS ve tvaru etv.jnp.a pro možnost A, respektive etv.jnp.b pro možnost B na číslo 900 0906. Devátý díl pořadu Jak na počítač je u konce. Prozradili jsme vám praktické tipy pro posílání velkých souborů přes internet a poradili, jak a kdy je správně použít. Příjemci e-mailu jistě ocení, že jim nepřikládáte obrovské soubory přímo ke zprávě. Pohodlně si data stáhnou jen díky odkazu. Pokud vám něco uniklo, navštivte web www.jnp.cz, kde najdete i diskuzi k tomuto dílu. Těším se na setkání u příštího pokračování a do té doby na viděnou.